Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska tady mám další domalovaný omalovánky. Tentokrát jsou to už druhý oblakovky a to paseky na Izerou kraj zapadných vlastenců. Tak se pojďme mrknout na to, jak vypadají mnou vybarvený. Trošinku se mi tady bohužel rozpadly. Já musím říct, že ne, že bych se jako malovánkám chovala ošklivě, ale zase se k ním úplně nechovám jako v rukavičkách. To znamená, že když já vybarvuju, tak s nima otáčím a dělám s nima všechny možné psí kusy, takže chudinky takhle tady trošičku ze ale já myslím, že mi to odpustějí. Nepamatuju si zase, čím jsem který obrázek vybarvovala, takže tady třeba na věnce slava metelku, to typuju akorát na pozadí easy křídy a pastelky netuším, tady na Karla Václava Rajze taky jsem používala easy křídy a šablonu s písmem. Tak, tady zimní prdek, nedávno vybarvovaný, tady jsem používala šablonu na pozadí, udělala jsem šachovnicovou podlahu a pastelky taky netuším, takže čamburína společenská hra dopadla takto. Tak jdeme dále. Tady mě je jasný na první pohled, že jsou to Derwent Graffitint pastelky akvarelový, který mají takový hodně zastřený barvy a právě z nich vystupuje ten, ten grafit. A tohle je Bartlův mlín. Tak tady babičky u kostela svatého Václava. Taky netuším, čím jsem už vybarvovala můj takovej hokus pokus a svatováclavský sbor. Pastelka má polikolor, kde jsem dělala šedivý okolí a jen takovou barevnou výseč. Tak na pasecké hudební slavnosti. A tady si pamatuju, že jsem použila želátost, takže trošičku místama se ten obrázek i někde třpití. A když jsem tady vybarvovala, tak jsem si všimla e, zvláštní věci, takový trochu paradox, úplně neúmyslně jsem tenhle ten obrázek vybarvovala 27.3. letos a všimla jsem si, že tento obrázek je vybarvovaný 28.3.2017. třetí 2017, takže na den skoro přesně rok mezi těma dvěma obrázkama. Tak, tady takový hodně divoký nebe, pamatuju si Derwent Inktense a na pozadí olejové pastely, takže bílá skála dopadla takhle zvesela. Tady je jasný, že jsou používané křídy, určitě easy křídy a malováno úplně jen tak na čisto s rovnou na papír. Tenhle obrázek se mně osobně asi líbí nejvíc těchto omalovánek, jak jsem mi povedl. Poslední jsem dodělala dneska, krakonoše a dřevořezbářství nebo řezbářství a použila jsem pastelky Stabilo Trio. Tady prdeckou liži jsem se vyřádila trochu s neonkama, už je to taky hodně dlouho, co jsem tenhle zimní obrázek vybarvila. Krkonožské houslařské školy, Krkonožská houslařská škola, tak ne školy, je vybarvována čím si akvarelovým, už netuším, ale typla bych to buď Mondelus nebo artgrip. A tady na Aloisovi Buluškovi jsem kombinovala Krajola Fixy a tohle si netroufám už odhadnout, co to bylo za pastelky. A jsme na konci. Poslední pasecký erb znak. Jenom zelená jedna pastelka. A je hotovo. Tak, já se těším, kdy dokončím třetí oblakovku. Jinak určitě jste zaznamenali liberec, že je novinka a co nejkratší době se můžeme dočkat už 12. oblakovek a to kořenová. Já se na ně těším moc. Ještě, že jsou holky takový produktivní a postupně, jak já domalovávám, oni stíhají vydávat nový omalovánky. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!